Vítejte u dnešního videa. Dnes se společně podíváme na příběh o zajíci a želvě. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jednoho krásného slunečného dne si to po lesní cestičce pobíhal zajíc, když v tom potkal želvu, která si vykračovala pomaličku. Ty se teda plazíš pomalu, skoro jako had, povídá zajíc želvě. Vidíš tamhle ten strom? Zeptala se želva zajíce. Vsadím se, že k němu dříve doběhnu já, povídá s úsměvem. Zajíc vyprsknul smíchy, nemohl věřit svým uším, co právě slyšel. Je jasné, že on je rychlejší než želva a závod vyhraje. Myslel si, že se želva snad pomátla. A o co se vsadili? Když by želva vyhrála, musel by jí zajíc každý den nosit snídani až pod nos. A v případě výhry zajíce by to bylo obráceně. Snídani by musela zajíci nosit želva. Kameny si označily začátek závodu a i jeho cíl. Když našli sovu, která jim závod odstartovala, želva vyrazila. Ale zajíc? Ten si řekl, že má času dost, protože je rychlejší. Vydal se proto na louku, kde se napásl, protože dnes ještě nesnídal. Želva si zatím svým tempem pochodovala směrem k cíli. Zajíc se po snídani třemi skoky vrátil k závodní trati, aby zkontroloval, jak je želva daleko od cíle. Jakmile spatřil želvu, jenž byla sotva v polovině trati, ustlal si pod stromem a usnul. Myslel si totiž, že má stále spoustu času. Bum! To spadlo jablíčko ze stromu na zajícovu hlavu a probudilo ho. Jakmile se podíval na závodní trať, zjistil, že želva je pár malých krůčků od cíle. Rychle se rozběhl a utíkal jako s větrem o závod. Avšak již bylo pozdě. Želva právě překročila cílovou značku a otočila se, aby zjistila, kde je zajíc. Ten byl ještě kus za ní. Když zajíc doběhl do cíle, želva se usmála a pravila. Nejsem sice nejrychlejší zvíře na světě, ale za to nosím na zádech celý svůj domek. A přesto se mi podařilo zvítězit. Zajíc se cítil za hanbem, avšak zjistil, že důležitější než rychlost je vytrvalost. Děkuji, že jste si dnešní pohádku poslechli až do konce a budu se na vás těšit u dalšího videa.